první cesta. Plnou nádrž, prosím. Co to bude, hoši? Horščice nebo kečup? To se smějou na nás? Ne, Patriku, to se smějou za nás. Kam vlastně vy dva kluci jedete? Kluci? Klid, Patriku. Pro vaši informaci, nejsme žádní kluci, jsme totiž chlapi a jdeme si do Škeblova pro ukradenou Neptunovou korunu. Cože? Do Škeblova? Moment, a není to náhodou město, které hlídá ten strašný zabiják Kyklop? Přesně tak. Milý Lloyde, uctivě před nimi smekni. Protože už jsou mrtví. Vy dva trubci na téhle cestě nepřežijete ani 10 vteřin. Myslíte? To se ještě uvidí. Vystupte si, hoši. Kolik to bylo vteřin? 12. Tak to vidíte! Ti jsou mrtví.